Jak vidíte, tak dneska bych rád ukázal Cities VR, které zavítalo i pro PSVR 2. Do té doby bylo přístupné pouze na Questu 2 jakožto exkluzivka, s tím, že PSVR 2 verze bude mít hezčí grafiku a možná i nějaká další vylepšení. Proto jsem si říkal, že bychom si mohli ukázat, jak vlastně vypadá. A ještě než začnu, tak ukážu, že vlastně v komfortu jsem si zasedal plynulé otáčení. Můžete si dát i skokové, já ho nemám rád. Stejně jako rychlost jsem si dal toho otáčení střední. A toto je ta vignetace, což je takový tunel, který se vám zobrazí, když bychom se hýbali, anebo když bychom se otáčeli. Obojí jsem vypnul, jelikož mě se to nelíbí. Ale kdo má problém třeba s kinetózou, tak mu to může trochu pomoct. Proto to v těch hrách bývá to defaultně i zapnuté a proto jsem to vypl. Tak, dáme si novou hru. Zvolíme si mapu. Já když jsem hrál na Questu 2, tady Cities VR, tak to bylo úplně v té jedné z nejzákladnějších verzí. Udělal jsem tehdy na to recenzi. Byla taková se smíšenými pocity a zdá se mi, že tam nebylo tedy tolik map, jako vidíme nyní. Takže já si nějakou zvolím, nevím ještě jakou. Southridge vypadá zajímavě, jsou tam i nějaké skalnaté útvary. River Run by mohl být jednoduchý, takže na ukázku pro mě asi ideální. Tutoriál si necháme zapnutý, abychom viděli, jak nás ta hra bude navádět, co se čím ovládá. Nevím, jestli máte zkušenost s touto hrou. A i proto ten tutoriál tu nechám. A použijeme cykly vlastně dne i noci. Nekonečno peněz nechceme a otevřít všechny milestony, což znamená, že bych mohl stavět všechny budovy od začátku, také nechceme. Takže si to projdeme úplně od začátku a sami uvidíte tak. Your existing autosave will be overwritten, takže předchozí autosave, když tam máte, tak bude přepsán, což nám nevadí. A v tuto chvíli jsem si třeba mohl všimnout toho, že to načítání hry se mi zdálo rychlejší. Tady nám gratuluji k tomu, že budeme zakládat nové město. A hnedka nás seznamují s ovládání, kdy levým stickem se hýbeme. Zvládli jsme to, teďka mi zavrněl dobře i pravý ovladač. A pomocí tohoto se zase otáčíme. Tak, nyní když zamáčíme right stick, tak to ještě nemáme dělat, takže se teleportujeme. Vidíte, že doskakují trochu textury těch stromů, ale po grafické stránce to vypadá mnohem líp než questí verze. Tu jsem si radši i zahrál, než jsem šel do tady té PSVR 2 verze. A to z toho důvodu, abych zjistil, že proběhly nějaké úpravy v té hře, které budu zmiňovat. Je to i to, že můžete jít až takto dolů. Dřív vás hra pustila maximálně třeba do této výšky, se mi zdá. Což je příjemné zlepšení. A když zamáčkneme ten right stick, tak se dostaneme takto nahoru a máme lepší přehled o té mapě. Toto video je opatřeno i časovými stopami, takže můžete se proklikat do části, které vás zajímají. Teďka si vyvoláme takovou paletu. Udělal jsem to grip buttonem. Teďka left stickem jdu nahoru, roads a zvolím small roads. Continue. A teďka nám ukazují, jak bychom měli to postavit. Tak. Zkusím udělat to stejné. Aha. No, já nebudu lepit tak škaredě dvě křižovatky za sebe. To se mi úplně nezdá nejchytřejší řešení, tak to uděláme takto. Jako, já mám to trošku podobné, ale podle mě chytřejší. Ale kdo ví, třeba ne. To. A je to. Nyní si zvolím tady tu paletu, půjdu zpátky a dáme obytnou zónu. A máte možnost, tak jak v klasickém City Skylines, buď to vybarvíte celé, čili třeba takto. A nebo to děláte štětečkem tak jednotlivě. Přesně tak. A nebo jdete čtvereček po čtverečku, což je také možnost. Já to dám třeba takto. Jakmile toto máme, tak se můžeme podívat i, že tady máme buldozer,
kterým bychom mohli ničit, ale zatím nemáme co. Jsme s ním relativně spokojení. A teďka pomocí L2, takže půjdeme sem a dáme L2. To jsme si vyvolali, vidíme, kolik máme peněz, 66 360 dolarů. Zvolíme pokračovat. Left stickem si pauzneme hru a taky si můžeme unpauznout. Kdybychom chtěli to urychlovat, tak tady, když budeme klikat, tak je ta vyšší rychlost. Přesně tak. Teďka zase paletu zvolíme, dáme si elektřinu a někde bychom měli postavit větrnou elektrárnu. To je docela chytré dělat, spíše tam, kde je hodně větru, čili na kopci. Ale já tu žádný kopec nemám a máte to stavět co nejdál od nějakých obytných zón nebo jakýchkoliv, jelikož taková elektrárna dělá hodně hluku. Tak já ji dám stavět třeba, aha, tady by to mělo, tak dáme tam, kde je aspoň 6 MW. Pokračovat. Trochu mě nevyhovuje, že tím triggerem tu budovu postavíte, protože kolikrát ještě udělám takový mírný pohyb a není tu myslím tlačítko zpátky, toto je zpátky jako v menu, ale nikoliv, že bych mohl vrátit ten krok, co jsem udělal. Ale naše práce tu ještě neskončila, musíme ještě rozvést elektřinu do našeho města a to uděláme následovně. Jo. Přiblížíme. To už by mohlo stačit, že to bude elektrifikované. Ano, přesně tak. Zavrněla teďka levý ovladač a zase zvolíme paletu a potřebujeme i vodu. Vodu musíme udělat stylem tak, že si vybudujeme tu pumpu, ale nesmíme pak dát odpadní vody před ní, protože bychom pak pili špatnou vodu a umírali by nám lidé. To se mi už taky v Cities Skyline stalo, nebo v Cities VR tehdy v questu. Takže jsem poučen ze svých chyb. Tady vidíme, že to všude udělá těch 120 tisíc metrů krychlových. Takže já to dám sem. Continue. Natáhneme trubky. Budeme to vést pod cestou, myslím, že i v reálu se to tak děje. Opět na tom triggeru musím trošku si to zapříčit, nebo tu ruku, abych to nestavil úplně křivo. Tak, vodu jsme dotáhli do města. Nakonec to nebudu vést jenom pod tou cestou, ale i takto. A musíme odpadní vody vyřešit, takže jdeme sem. Co už na první pohled ale můžu říct, tak vypadá Cities VR mnohem lépe v té PSVR 2 verzi, sakra. Toto je přesně to, že to musím zbourat. Dostanu za to 2 500 a stálo mě to kolik? Aha, 2,5, tak tím pádem vyřešeno, že to nemusí být tlačítko zpátky, akorát musíte to dělat tím bluzerem. No, ale aby to fungovalo, tak tam musíme navést i tu elektřinu. Takže opět odtud dáme, že chceme sem. A že chceme sem. Jakmile to město se trochu rozroste, tak ukážu, jak vypadá. Tady už vidíte, mají problém s odpadní vodou, ale je to jen dočasný stav, jelikož jsem tady postavil na ty odpadní vody to napojíme. Se ještě potřebuji podívat, zdali nahrávám i ten mikrofon a nahrávám, tak to jsem rád. Chvíli by mě hrklo, jelikož jsem včera pořídil nějaký jiný záznam ze hry a to by bylo nemilé bez toho komentáře, takže ty odpadní vody jsem napojil, ale jo, už nám to dalo, že můžeme pokračovat. Opět zvolíme paletu, jdeme zpátky a postavíme industriální zónu. Ty je dobré stavit trošku dál od města, lidem se nelíbí, když mají hnedka fabriku za sebou, nebo ne všem lidem se to líbí, takže já si zvolím zase nějakou cestičku a chci, aby to bylo až radši někde dál, takže dejme tomu zde. Jo.
A třeba až tady chci, aby byly ty fabriky nějaké. Udělám to jako nějaký blok. To bylo sakra dobře přístupný i těm hasičům. Fakt ta citlivost je tu trošku horší, ale to nevadí, než v té non-VR klasické verzi. Tak já teďka si dám, že chci tu industriální zónu a uděláme to takto. Vlastně průmyslovou. Pokračovat. A teď komerční zóny, takže chceme i nějaký obchod, aby tu vzkvétal. A to uděláme tak, že tu obchodní zónu klidně sem a sem. Jo, teď to domaluju pomocí čtverečku, ten rozdíl. Jo. Pokračovat. Nyní si zobrazíme, jo, pomocí triggeru, tak toto. Jo. Můžeme pokračovat. Tady je náš budget. Můžeme se podívat, kolik dáváme peněz na elektřinu, kolik na vodu, kolik nás to stojí. Už to něco stojí. Pak je tu, kolik si inkasujeme za ty zóny různé. Můžeme navyšovat ty daně pak, nebo celkově ty příjmy. Ale to až nějaký milestone nám, tuším, odemkne. Tak to už jsme tady byli. Takže continue. Teď i zde vyvoláte mapu spokojenosti svých jako lidiček. Tady vidíte, jak to máte zavodněné, elektrifikované, vzdělanost, jak se dostává kriminalita, populace a tak dál. To bude zajímavější, jestli se dívat na tyto statistiky, až to město bude větší. Každopádně už nám gratulují, řekli nám, že už víme ty základy a můžeme pokračovat. A tady se mi třeba líbí, že už můžete to udělat v nějaké aktualizaci na ty křižovatky dávat, jestli chcete semafor anebo stopky. To nebylo v té původní verzi, kterou jsem hrál, takže přibyly tu nějaké vychytávky. Nejsou jenom v této, jsou i v té questí verzi. Ale líbí se mi, že můžete jít fakt takto krásně dolů a procházet se tímto krásným městem. Slyšíme tady někoho jako cyklistu se zvonkem, ale ta grafika je lepší. Samozřejmě textura není úplně ostrá, ale méně se to seká, vlastně se to vůbec neseká. A ty doskakující nějaké předměty tu zatím nezaznamenávám. Každopádně tady jsme nedotáhli ty trubky vodovodní, takže vyvoláme paletu, tuto ne, tuto jo, a dáme, že chceme sem. Přesně tak. Stejně tak by bylo asi vhodné tam zavést elektřinu. Když už tam mají vodu. To povedu třeba odtud. A soustředíme se, abychom měli co nejvíc lidí v tuto chvíli. Takže já jim udělám nějakou čtvrť. Vyvolám tady, už můžeme stavit i jiné cesty, ale pro naši malou vesničku v tuto chvíli bohatě dostačuje to, co máme. A já bych mohl, tady bych to zboural, takže nebudu hnedka bořič. Ale udělám to naopak. Tady má takto, tady zastavíme. A udělám nějakou čtvrt, nebude milionářská, bude spíš pro chudší lidi. Ale jakmile nám dají možnost třeba postavit školu, tak bych z toho chtěl udělat víc takovou noble čtvrť. A tam už to půjde, takže tady ještě, vždycky to zaseknu tam, kde vidím tu hranu, že to krásně vyplní se. A jsou také ty klasické bloky, co znáte v Spojených státech amerických, že tam to tak stavěli. A my řekneme, že chceme, aby se z toho staly ty rezidenční zóny. Vyplníme, toto bude nejrychlejší způsob. A jak říkám, pak postavím školu. Tady si můžu už podívat i na nějaké ty milestony. Jo.
A tady se vám to odemkne. Když máte 460 obyvatel, tak budeme mít možnost vzít si půjčku, zvednout ty nájmy tam za ty pozemky a tady získáme služby, jako bude odpad, zdravotní péče, vzdělání. Stejně tak nové budovy se vám odemknou, tady skládka, klinika a základní škola. Takže teď už jenom chceme, abychom vlastně měli těch 460 obyvatel. Tady zase to nemám elektrifikované, což je moje chyba. Zjistím, proč tomu tak není, a je to proto, že jsem to tak nějak podcenil a tady jsem jim to nenatáhl. Ale můžu to i přes nějakou zónu natáhnout, když ne, nebudu na to čekat, rovnou jim tam dodám tu elektřinu. Zatím mám peněz dost. Vezmem to odsem, posem a bude to. S tím, že tady obytnou zónu, taky bych ještě postavil. Pak by to chtěl nějakou komerční, ať mají to blízko do nějakého obchůdku, takže tady bych dal komerční zónu. Zpátky, tak to vyplníme celé. Klidně už i sem bych to mohl dát. A taky tady. Tady někde vidíme i měsíc, jak se pohybuje. To myslím, že v té základní verzi u questu nebylo. Nevím, jestli teď to tam přidali v rámci aktualizace. Ještě bych očekával, že pouliční osvětlení bude svítit, ale to možná až tady se dostaví ty baráčky. Ale musím říct, že oproti té questí verzi je toto mnohem hezčí. Stejně tak si můžeme vyvolávat informace, že máme tu 14 nevzdělanců, 10 dospělých, 1 mladé dítě, 3 teenageři. A vlastně v tom questu mi vadilo i to rozlišení, bylo také, viděli jste dost pixelů a tady je to krásně ostré. Podíváme se tady, jak třeba jedou. Už i lidičky tu máme první, medvídka nese, chlapeček, můžeme se podívat. Zjistit nějaké informace, že je nevzdělaný. To, jak zalézají do těch baráčků, tak to jsem čekal, že tu ponechají stejné. Nahlédnout do bytu asi nepůjde. To je terasa, že jo? Jo, já jsem si říkal, že by se asi nedělal, nebo jako venek s interiérem, ale je to pěkné, že ten život opravdu je takový živoucí. A taky vyzkouším grafiku, jestli budu doskakovat předměty, protože u té questi bych neviděl tady toto, to, co vidím. To pískoviště. A je to všechno už vyrenderované, takže po této stránce musím říct, že je to úplně mnohem dál než ta questí verze. Tady mám problém s vodou, že jsem ji nenatáhl, takže napravím své chyby. Nevím, jestli bude stačit bohatě jenom tady to jedno video, já si myslím, že jo. Ale kdyby byl zájem, tak můžu pak třeba zmapovat, jak mé město roste. Ale spíš bych to viděl, že po nějaké další době bych se vrátil a ukázal vám, jak vzkvétá můj Suxolent, nebo jak to nazvat. Tady myslím, nejde přejmenovávat ani ta města, tak jak v Cities Skylines. Ale to nevadí, nebo minimálně jsem na to nepřišel, tady někde bych to třeba očekával. Možná to je v rámci nějakého milestone. Tady vidíme, jak ho plníme. Už máme 183 lidí. Můžeme to všechno urychlit, ale já bych to neurychloval. Spíš zjistím, co bych mohl pro ně udělat, tu infrastrukturu trošku vylepšit. Dát tady, dejme tomu, chytřit nějak ještě ty cesty, abych to pak mohl jenom vyplňovat těmi zónami a říkat co, kde bych chtěl. Například tady bych mohl udělat dvě nějaké paralelní ulice, co takto půjdou. A zase bych tam dal na ty komerční zóny, ale tady vidíme i ten zájem, jaký je o industriální a ty obytné. A ty komerční moc zájem není. Přitom nevidím, že by se tady moc jako chtěli s tím stavět. Ale já bych udělal slepou ulici tady do tohoto místa, abych mohl udělat kolem ty
další industriální zóny. Jiným se tam byl vzteklý smajlík, oni nemají moc rádi, když jim stavíte takto hnedka za továrnou další továrnu, což jako chápu, taky bych neměl radost. Kor, kdyby to byla obytná zóna, někdo mi tam postavil továrnu, tak bych taky neměl radost. A podíváme se zase do města. Už nám tu noví lidé přicházejí se zabydlet. Tam už zastavili rodinka, teleportem se, a mají pejska dokonce. Co víme o psovi? Že následuje své páničky. Tady chlapeček nebo holčička s medvídkem. A jo, fakt ta lepší grafika dost té hře pomohla. Přijde mi to hnedka víc vtahující. A je škoda, že tato hra doposud nezavítala na PC VR. Tam by to mohlo být ještě zajímavější. A co to tady vidíme? Jo, tady pak můžeme napojit to město dál, aby to krásně se spojilo. Vidíte? A taky si můžeme pak po nějakém milestoneu koupit i okolní pozemky, což je fajn. A ty milestony končí u kolika obyvatel vlastně? Kolik bych musel mít maximum? 90 tisíc, no. Tak když se mi povede mít 90 tisíc obyvatel, tak bych třeba udělal ještě nějaké závěrečné video a ukázal vám mé krásné živoucí město, ale uvidí se, jak budu úspěšný. Co se týká peněz, tak v tuto chvíli vydělávám minus 168, teď 146 dolarů. A s lidmi jsme 227. Takže po čem mají zájem? No ty obytné zóny, takže to tady mají předpřipravené už, takže je to na nich, aby si to koupili tu parcelu, sjednali si na ní hypotéku, pak postavili, dali zástavní právo bance. Jde vidět, že pracuji v bance, ale jenom jako tester. Takže, co teďka? Teďka bych zkusil teda tu infrastrukturu ještě trošku lépe rozjet. Udělám to tak, že kde bych to mohl? Tak třeba zase tady od prostředka. Tak to. No, nemá cenu být moc jako kreativní, protože ono to i v praxi funguje tak, že se staví tady ty jednoduché bloky, jelikož skrze infrastrukturu města je to nejlepší jako věc. Sice to není nejhezčí, ale podle mě nejlepší. Sakra. Už dám ten refund 300. Tak za kolik to budu teďka mít? Ještě postavím. Jo, je to fajn. Já jsem to chtěl tady zastavit. Aha. Tak jo. Tady můžu udělat nějakou menší takovou čtvrtěnou, teoreticky. Trochu je oddělím. To dáme zase do zelena. Samozřejmě, kdo má zkušenosti se City Skylines nebo VR, tak mi napište, co se vám osvědčilo, jak stavět vlastně to město. Jestli jste se inspirovali třeba nějakým konkrétním videem, nějakého youtubera nebo nějakého kanálu zkrátka. A já se na to rád podívám. Tady to nebudu stavět, to spíš, jestli mi umožní pak hra dokoupit tento pozemek, tak bych ho rád koupil a teď to tam nebudu ještě stavět. A chtěl by to nějaký obchod, nějakou obchodní část, takže asi tady bych dal pak nějakou tu modrou zpátky. Tady to a komerční zóna zde. Nebo ne, to je blbost. A tam musím dát D-zone, abych to mohl tam dát. Ano, přesně tak. Nemůžete přepisovat ty barvy, což dává smysl, aby to člověk neudělal třeba omylem. A tady to dám tak. No, toto budou zkrátka obytné zóny. A tady budou ty komerční, takže já tady to domaluju. Modrou. Štětce můžu zkusit. Ale zase tam mají problém s elektřinou. Jo, to se totiž přerušilo, ta dodávka, jak se to tam postavilo. Mně se zdá, že jsem to tam
totiž jako dával. Počkat, tady má ta elektřina jde. Tak to ne. Proč ta elektřina nejde, že bychom to už vytížili na max, tady tu větrnou elektrárnu. A byla potřeba postavit uhelnou, to zjistím. A wind speed, bla bla bla. A kde to zjistím? Jak jsme na tom s tím vytížením? Elektřina tady. Aha, oni skonzumují 7 a já vytvořím 6, tak to není úplně dobré. Podíváme se. Tato vytvoří... Aha, nedostatek peněz. Na toto peníze mám, no, ale... Radši bych postavil tuto. Nicméně... Musím zjistit, jak jsem na tom s penězi. No docela bídně. Myslím, jsem se rozestavil, no. Ale nemůžu být bez elektřiny, takže buď počkám, nechám to chvilku. Za chvíli bych měl mít ten počet obyvatel, abych si mohl vzít půjčku a vezmu půjčku a postavím uhelnou elektrárnu. Tak urychlíme ten čas. Tady i zavibroval teď ten levý kontroler, poté co jsem to tady pravým nastavil, tu rychlost. 464, tady ten milestone je na... Musím se vrátit. To je škoda, že nemůžu klikat tak na to jednotlivě, musím se to pomocí šipeček. A první úvěr při 460, takže to by mohlo být už teď. Podívám se na ty milestony, víme co vás čeká, jelikož jsem o tom mluvil, a teď pauznu pomocí zamáčnutí left sticků a zjistím, kde se bere půjčka. Tak, tak si, mohl bych i zvednout jako cenu těch pozemků, ale to neuděláme. Já si vezmu tady 20 000 a teďka bych někde postavil tu elektrárnu. Jenom ještě nevím kde. Musí být někde u cesty. Teoreticky... Takto. Tady dodáli. Tím přeruším zase elektřinu, natáhnu ji normálně. Zde, zde a zde. Jo. A elektrárna uhelná. Bude tady, tyjo, 19 000. To mi na nic víc už pak taky moc jako nezbude, ale... Prostě... S tím se počítá. Můžu snížit teoreticky pak cenu té elektřiny. Což se dělá... Někde tady bych to typoval. Jo. Nás by to teď stalo fakt hromadu peněz. A já už pustím ten čas, jenom ho nenechám tak rychlý. A k tomu dalšímu milestonu jsme už nakročení tak nějak jakože 900 lidí. Já zvednu trochu ty daně. Myslím si, že mají celkem hezké živobytí už. A... Teďka se vrhnu na ty nové budovy. Takže zdravotní péče, hlavně to vzdělání. Vzdělání je základ úspěšného města podle mě. Abyste mohli stavět lepší budovy pak, komerční, a oni si to vylepšovali, měli na to zkrátka peníze. Abyste tu neměli takzvaně samé lopaty, které by vydělávaly málo a ještě by pak zvyšovali třeba kriminalitu a podobně. Takže já postavím základní školu. A postavím ji tak, aby tam měli dostupnost hlavně lidi z těchto ulic.
opatrně jsem mačkal trigger, abych nezboural tu budovu. Fakt je to trošku nepříjemné, že to nechali na tom triggeru a ne třeba na X-ku, které jsem schopný potvrdit, aniž bych pohnul tím kontrolerem. A teďka ještě můžu tu zdravotní péči. To by mohlo být netka u školy. A nebo spíš takto, takto. Zkusím jít níž, abych jo, tím triggerem šel tak. A je tam adaptativní spoušť, fakt se mi to líbí, že když to stavíte, tak je to tak jako jemně tam cítíte, jak tam je ten adaptativní trigger. Tak, máme průměrnou zdravotní péči, průměrné zdraví 53%. Zatím nemáme nikoho nemocného a kapacity jsou na stovce. Tady si můžeme rozkliknout i nemocnici. Vidíme, kolik je ve využití sanitek, 0,8. Tady klinika. Fakt jako graficky je to lepší a líbí se mi, jak nedoskakují ty předměty. Mě to dost vadilo. A i ty zvuky, jak nahráli, že tam teďka jsme slyšeli ten telefon, jak zvoní, jo? Graficky jsem spokojený. Fakt jako to je to, co potřebovalo Cities VR. Zkrátka, aby to běželo na nějakém pořádném stroji a nejenom na Questu 2. Tady si můžeme podívat i na zásobování. Jak to tady vjede, vyloží dřevo a otočí se. To si moc dobře pamatuju, i v recenzi jsem ukazoval ty doskakující předměty a vím, že ty kontejnery taky doskakovaly a tak to je to mnohem víc vtahující, když to vidíte. Ty továrny. Fakt by to stálo za nějaké další video, kde bych ukázal už jenom, jak se procházím tím městem a říkám, co se kde postavilo. To je vlastně továrna na krabice. To tak vypadá. To je zase na fish stick, to jsou rybí prsty. A jak jsme na tom třeba ze školu, by mě zajímalo, kolik už tam chodí dětí. A 82, kapacita je 300. Mohli bychom to měnit tady pak v tom budžetu do školství, ale nebudu to měnit, radši postavím ten odpad. Bych udělal někde u té elektrárny. Čekaj, to můžu zbourat a dostanu i za to peníze nějaké. Jo. Tady podzemí zobrazíme pomocí gripu na pravém kontroleru. Zatím co na levém, otevíráme tu paletu. Takže odpad. Dáme skládku zde. Ono... Kam jí dát? No, k té elektrárně. Bude to sice z ruky, ale nikdo nechce být u skládky. Se nás to bude stát teďka dost peněz, takže tam bych to skrouhnul trošku, ty finance. Tak to třeba. Ta voda mě stojí hromadu peněz, tak zkusím taky snížit. Zdravotní péči taky snížím, to se nevyužívá a školství je v pohodě za mě osobně. No. Tady jsem nezavedl potrubí, napravím svoji chybu. Ať to je hezký tady hnedka. Tak to. Po čem je teďka vlastně poptávka? Pořád ty obytné zóny, což tady jsem jim postavil. Nějaká hlavní tepna, toto bych nechal asi bez nějakých připojování na hlavní tepnu a tu bych se snažil směřovat... Nevím, no. Mohl bych to už teďka začít možná dělat, ale mrknu na finance. Aha. Čekat, kolik mám? Málo.
to zatím nevidím, že bych mohl stavět nějakou tepnu, ale i pak upgrade, důležité je nestavět u ní nějaké ty budovy, jako je nemocnice, škola a tak, to bych musel bourat, zatímco tady ty pozemky, to se zbourá, přijdu nějaký jenom částečný příjem na chvíli a tam bych musel bourat celou budovu. Takže si jenom rozmyslím, kde udělat tu hlavní tepnu, kterou bude to město vlastně procházet. Můžu dělat i jednosměrky a tak, i točivé zatáčky, i takové šikany, nebo vyvýšit to, ale já si zatím vystačím s jednoduchostí. A takový nějaký městský okruh bych mohl zkusit stavět. Tady to vzít třeba nějakým bokem ještě. A postupně odpojovat a udělat hlavně kruháče. Ty jsou skvělé. Když třeba ve Zlíně už je teď tolik kruháčů, že kolikrát i na místech, kde to nedá smysl. A za kruháčem postavili semafor. Takže to je skvělé. A je to jednoproudý kruháč, takže tam stačí, když jdou chodci a zasekají kruháč až třeba na, nevím, 300 metrech. Možná i víc, záleží, jaká je špička. To mi tam přijde docela jako úsměvné, no. Tak kolik mám teďka těch peněz? No, málo. Proč nechtějí bydlet tady? Už mi to postavil. Ještě mrknu, co ta škola, jestli by nestálo, ne, víc škol nebudu stavět. A mohl bych zvýšit tady tu, ten zájem o tuto část tím, že bych tam postavil další školu. Ale viděl bych to tak, že postavím další takové menší sídliště zde. Už nemám ale na to peníze. A já víceméně už vydělávám, aha, 903, 916, tak to jsem v zisku. To rád vidím, jak si vede toto. Používá to 3 z 9 jako popelářských aut a je to zaplněné jenom z 1%. Pak můžeme dělat i spalovnu. No, fakt si užívám, jak nejsou to ty doskakující předměty. Tady toto bychom zdaleka neviděli hnedka z té dálky. A dokonce, i když mám tento pohled, tak je toho dost vykresleného. Ne všechno, myslím, ale dost, no. Tak, elektrárna, ta je využitá. Power up 23, coal store na 12 týdnů. Co lidi, já si to urychlím. Máme jich 750, další milestone je u 900. No. Jak je na tom pumpa? No, myslím, že 120 000, takže to je ještě dobré. Tady jsme na tom taky dobře. Chtělo by to ty lidi, no, aby víc tady snažili zabydlet. Ještě nám zelenou zónu tady. To takto. I když jsem přepínal tyto pohledy v té questí verzi, tak to hned downgradovalo. Že jste neviděli ty lidičky, neviděli jste ta auta jezdit. Protože ten výkon prostě by to neutáhl. A tady to vidíte po celou dobu. Takže fakt dobrá práce v tady tom. A i ten skutřík vypadá hezky, co k němu třeba je napsané. Hagrid Price, to bude jméno toho člověka. Vidíme, kde je zaměstnaný, což je v té továrně na ty krabice, to je ta, kterou jsme procházeli. Tuším, že byla zde. Jo, pokud jich tu není víc, no. Je tam 11-16 pracovníků. To dáme sem. Skvěle, podíváme se, co teďka můžeme, zastavíme čas pomocí zamáčku hnutí left sticku. Můžeme si vzít druhou půjčku, což já ocením, ale hlavně bude to bezpečí. A to jak tím, že postavíme policejní stanici, tak i hasičskou stanici. Nové budovy jsme získali
jak tu hasičárnu, tak policijní stanici. A policijní stanice se hodně hodí ke komerčním zónám, když ji tam postavím, takže... Tak to... Tyjo, 12 tisíc, tak... Já za ten milestone vždycky, když získám, tak dostanu i bonus, takže 23 tisíc najednou máme, to je fajn. Můžeme si dovolit tedy policijní stanici. A tu bych dal tak, aby byla dobrá dostupnost i k těm lidem, i k těm zónám, takže já si to přiblížím, abych zase něco nepřestavěl, ale to je přesně to, že teď to postavím na té nějaké hlavní tepně, takže to dám sem a ten věc bude odtud třeba, to bude. A hasičská stanice, tak tu vlastně stavíme taky tady, akorát že zde. To je důležité hlavně u těch továren, které mám v plánu stavět především tady. No a můžeme pokračovat, nicméně snížím tu rychlost na klasickou a dostavím své veledílo. Tady tu obytnou část. Počkat, zase nedostane peněz. Tak to je čas na druhou půjčku. Bereme. A tam už je teda 10% úrok, tyjo. Tam byl 5 jenom. No, aspoň to nezlikviduje. Radši zastavím čas, abych... Nebo nechám ho plynout. Něco postavím. Tady to sídliště, které mám v plánu. Asi takto. Takto. Mohl bych ho dokonce i propojit, jakože... Tak, tak. Přičemž by lidi mohli mít přístupnost tady. A to moje vize je, že hlavní tepna bude tady vést. Takto, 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 takto. A udělá se také kolečko. Aby se lidi mohli vrátit, zase napojit na toto a zpátky, takže... To je moje vize. Nicméně. Řekneme jim, kde můžou si postavit tu obytnou zónu. Nebo ty baráčky teda. Krásně jsem to vydefinoval. A teďka bych to spíš viděl. Nebo toto. A tady bych dal spíš komerční zónu. Jo. Přesně tak. To by mohlo fungovat. To bych asi zničil. Jakože mi to zabírá místo a nemůžu tam postavit toto, přesně tak. No, elektrifikace je tady v pohodě, stejně jako odpadní vody a ta pitná voda. Mrkneme zase, kde je další milestone. Jdeme mu tak trošku naproti. Můžeme si dokonce koupit nový ten pozemek tady. A čím se to ale dělá? A tady. Takže toto jsou pozemky, které si mohu koupit. Je dobré, že tady ten mi dává popravdě v tuto chvíli největší smysl. Ale zatím se asi nepotřebuju roztahovat, i když mě to nic nestojí, ta koupě, že? Jo, tak stojí 7800, což není tak hrozné. A naopak, přijme expanzi. To bude fajn. Teď jsem získal trofej Simulated Town. A jsem zvědavý, kolik času strávím v tady té verzi, protože hraje se mi líp než ta questí. Ona ta grafika dělá u této hry hodně. Ty budovatelské hry, když
nejsou úplně hezké a víte, že by to mohlo být hezčí, i když teďka vidíte to doskakování předmětů. Ale není to nic hrozného, jako. Doskakují fakt až ty, co jsou hodně vzdálené. Tak fakt mě tato verze baví víc a myslím, že to stojí 800, což není moc. Pokud máte rádi Cities VR a zajímalo vás, jaké to je virtuální realitě, tak bych řekl, že k té recenzi, co jsem dělal na Quest 2, nevím, jestli jsem tomu dal 6 nebo 7 bodů, tak si určitě ten jeden bod určitě můžete přičíst, tady tuto verze. A já konečně ty obytné zóny dokončím tady. Už vidíme, že není elektřina, takže musím to trošku naboostovat tím, že tam dám větší rozpočet. A to se dělá tady. Tak pojedeme na 100%. Stejně tak asi i ta voda bude potřeba dát na 100%. A už vidíte, jak se to znečišťuje. Už ta půda je taková škaredá. Zkrátka to je to, co udělá průmysl ve vašem městě. Ale zase zaměstná dost vašich lidí. Takže jde to tak ruku v ruce, proto jsem se soustředil na to vzdělání těch obyvatel, abych mohl časem opustit ty továrny a fabriky a dělat spíš takové eko-městečko spíše. Nebo ne eko, ale aby tady zbytečně nebyl smog a podobně, protože to by se projevilo i podle mě na té zdravotní péči, kterou jsem také nepodcenil, postavil jsem už tu nemocnici. Můžeme se podívat, jak na tom je. I přes vlastně toto, když si zaznačím tady healthcare, tak vidíte tu budovu, že se zaznačila. No, tam nemáme koho léčit, takže rozpočet ještě můžeme skrouhnout víc. Kde to je? No, na 50%. Stejně jako ty hasiče a to, taky můžu dát míň zatím. No. A jakže na tom je ta... A to školství. Ale 220, to bude potřeba brzy postavit. Takže já to udělám rovnou. To vzdělání zkrátka nechci podcenit. A aby měli školu tak nějak ideálně blízko, tady z této části i z této, tak bych to dal sem. Ale oni... No, tak to bude ideální. To by mohlo stačit zatím tady ty školy, no tak. Moc peněz asi nebudu mít, že? 32 000 to není tak hrozné. Mohl bych nějaký ten úrok vrátit, nebo ne úrok, nějakou půjčku. K tomu to nemám dostatek peněz, čekal bych to, že to bude zašedlé. K tomu to mám. Takže je to něco, co by se třeba mohlo vylepšit ještě v té hře, ale je to drobnost taková. Líbí se mi, je to i kontrastně mnohem hezčí. Ty barvy. Fakt jako se mi líbí, jak tady je to zelené, protože tady je ten les ještě. Je to netknuté člověkem. Byť já už tady začínám stavět tu nějakou obytnou část. Tady to mají krásně blízko do lesa. Vím, že časem je možno stavět i chodníky, aby lidi nepoužívali tak moc třeba cesty. Takže to taky využiju, aby chodil spíš pěšky do práce, že to budu mít blízko. A já jsem zvědavý teďka na to, jak moc jsme na tom s tím milestonem, takže trošku urychlím. No, už máme celkem dost lidí, 1151, 1165. To přepínání dne a noci, nevím, jestli tady někde je. Myslím si, že to neudělali, nebylo to ani v té původní verzi. Ale... No, padlo mě, že třeba když uvidíte měsíc a kliknete na něj, byste to mohli přetáhnout, ale to tak nefunguje, no.
Tak toto jsou popeláři. Vidíme, jak jsou naložení ze 100% a jedou rovnou na skládku, tak můžeme sledovat. Tady jede další popelářský vůz. A uvidíme, že to hodí na tu skládku, která je tady. Fakt máte pocit živoucího města. Já jsem měl velmi rád hry, jako bylo SimCity a poté i City Skylines, byť jsem si nekoupil pak ten balíček na Humble Bundle, kde byla veškerá rozšíření, protože to časově bych nedal. Ale je skvělé, že někdo takovou hru vůbec dělá. Tak a tady už jsme na skládce a vidíme, že zaplněná ze 3%, je úplně v pohodě. A tímto bychom pak mohli dát pokyn k tomu, ať se to uvolní, ta skládka. A policisté tu přijeli. Zajímavé. A vrací se na stanici. Tak vypadá to, že každou chvíli překonám ten milník 14 obyvatel, pak si budu moct postavit i už střední školu, nějaké parky. A to je všechno, co vám to přidá. Aha. A z tohoto jsem využil vše. Je to dobré, že se vám to odemyká tak průběžně, vám se to město tak zvelebuje. A vidíte ho růst, takže nejste zbytečně přesycení hromadou možností, ale jde to tak postupně a zvykáte si na to ovládání. Teď mi to vydělá 1344, což není špatné. Možná bych pak mohl i vrátit ty peníze, co jsem si půjčil, protože 10% úrok to už je dost. 5% to už tak jako bývá dneska. Spíš 6 na hypotéka. Možná někde i 7, nevím. U takových velkých podnikových půjček vůbec nevím, kdy. Tak podíváme se. Vidíme, že tady ten park nějaký bych mohl postavit, což chci, abych měl spokojené lidi. A tady vidíte i vždycky červené kolečko, abyste viděli, co máte nového. Můžeme upravovat i terén, přidat stromy, přidat skály, udělat už vlastně ty cestičky, aby lidi chodili pěšky. Což můžu udělat odtud. Ne, nemůžu, to bych zboural, takže odtud sem. Taková malá cestička, ale může to někomu pomoct. Spíš co chci, tak jsou ty parky anebo náměstíčka, takže začneme parkem, tyjo, 15 tisíc. Jsem říkal, že bych vrátil peníze, ale 60 tisíc stejně nemám na vrácení, takže kam to dát, takový park? Asi sem. Bude hned u školy, že? Jo, takže park hnedka u školy, ideální. Lidé si tu sednou. Oh, teď se mi to tak trošku sekalo, jakože to okno, které vyskočilo. Kolik turistů tu navštěvuje, vidíme pak statistiku. Jo. Jenom mě překapuje, že tady nechali tu texturu takovou jako v nízkém rozlišení, no. Asi nečekali, že by to někdo vyvolával tak zblízka. Chlapeček si tu sedne například s medvídkem. A co u něho uvidíme? No, že se tak poflakuje. Tady ve škole mají houpačky, tady koníky, taky vlastně styl houpaček, kolotoč. Jo, padá to hezky a jak říkám, tím, že nedoskakují ty textury, tak to je krásné. Já vidím, že tuto hru nahrávám už skoro hodinu. Podle mě hodina bohatě stačí na to, abyste si udělali představu, jaké je City VR. V rychlosti jenom projedu ty milestony, které tu jsou, abyste viděli, co za budovy by vás čekalo. Takže pak můžete transport, využít autobusy, udělat speciální pruhy na těch cestách pro autobusy. Můžete udělat i sezelení některé cesty, jak vidíte. Můžete dělat jednosměrky, dvouproudé i tříproudé, dálnici, metro,
vlastně lepší komerční zóny, lepší obytné zóny, office zóny dokonce, tam potřebujete to vzdělání, jak jsem říkal, solární dokonce, elektrárnu, water treatment plant, krematorium, to se hodí, třetí půjčka, loď, lodní doprava vlastně pak, přístav, na zboží přístav, nukleární dokonce, nebo jaderné elektrárny, další pozemek si koupit, 2x2, zase 2x2, no a to jste na konci tak nějak. Takže se to vzalo na konci dost z rychlíku, můžete se podívat, jak mé město vypadá v tuto chvíli, toto jsem postavil za hodinu. A není to tak špatné, vodní systém jsem trošku podcenil zase, takže natáhnu kopky zde. Sem. A toto je zkrátka to, co si můžete postavit za krátkou chvíli. Tím, že jsem o tom mluvil a vysvětloval, tak to trvalo díl, než vám to třeba bude trvat. A jak říkám, za 800 na PSVR 2 se to vyplatí. A v Questu 2, jestli nemáte našlapaný počítač, nemáte doma PS5 konzoli, PSVR, tak tam dnes bude nic jiného. Ale tam bych sáhnul radši po hře Little Cities, tam má hand tracking, je taková minimalistická, ale podle mě hezčí a zábavnější. Takže tolik za mě, doufám, že se vám toto video líbilo, napište mi v komentářích, co, jak vám to třeba přijde, jestli jste hráli to City Skylines nebo SimCity, a jestli si myslíte, že ve virtuální realitě má tento žánr potenciál, anebo že by měl zůstat, dejme tomu, jenom v non-VR. Tak jo, tak za mě je to všechno a zase příští u nějakého dalšího videa z virtuální reality.